Ale já vám trošku popíšu ten build, jak to funguje, jo. Ta Hunted Ground funguje tak, to je její perk, spiritky, a funguje to vlastně tak, že vy máte ve hře dva hořící totemy. Jsou vždycky dva, nejenom jeden, ale dva. Jakmile někdo jeden zničí, všichni sudící jsou exposed po 60 vteřin a ten druhý totem zhasne. Takže jakoby ten hex totem špatný pro ně je na dvou místech, jo, ale aktivuje se jenom jednou. Ve chvíli, kdy oni ho popnou, tak samozřejmě tam zničený totem. Já ten totem jsem pak schopný přes Pentimento znovu skřísit, respektive veškerý totem jsem schopný skřísit a opět je dostat na svoji stranu. Další věc, když pověsím survíka, tak ten survík je prokletej a má na sobě plaything. Když pak najde ten totem a zničí ho, buď to von z kraje, anebo posléze někdo jiný, tak ten survík, který byl prokletej a byl z mýho terrorariusu, tak je vylečený, ale je tam zničený totem. Opět jsem schopný přes Pentimento ten zničený totem potom vzkřísit a použít ve svůj prospěch. Kdyby náhodou někdo měl boon totemy, jo, tak samozřejmě pro mě špatný, protože já bych neměl jak proti to, jak bych to counteroval. Proto mám tady Shattered Hope, kterým jsem schopný ten totem vyloženě zničit skrz ten Shattered Hope. Vzal jsem si dva adony, jeden dělá to, že to moje fázování slyšet všema survíkama a pomocí tohoto jsem schopný bloknout volt lokaci po dobu 5 vteřin. Ty vado, tak to jsem mnoho nehrál, Hawkins Laborku, ty kokon. Tak to si užiju. Tak vidíte, tamhle hoří jeden totem, tamhle hoří druhý totem. That's all. Další hořící totemy se zobrazí až posléze, když někoho pověsím na hák. To znamená, že počítám, jakmile zjistí, že hrajou spiritku, tak pravděpodobně budou počítat s tím, že mám Haunted Ground. Že to je její perk, ale... Takže ty totemy ničit nebudou chtít. Už to bylo. Já jsem se jí normálně lekl. No, za Laru. Tak, ona popla ten Hunted Ground, to znamená, nebyla úplně 200 IQ. Smart girl. Tady nám někdo běží. A chce taky dostat pěkně pokyboli. Po ní nejdu, protože ta teďka má protection hit. To nedropnul, jo. Jsem nějaký pomalá. Čel kontra. Co slyšel ten jeho dech a pak najednou ne. Byla chyba. Tak ještě pár vteřinek spoust, uvidíme, co stihnu dohnat. Kloboučník je nějaký rychlej. Jsem já killer nebo on je killer? Proboha, proč ho nemůžu doskopit? Proč nejsem schopný ho dohnat? Samozřejmě nestih. Proč mě... Já jsem schopný dohnat, what the hell? Kdo tady je ten rychlej? Greedy fanouš. Jasná paleta, neměl možnost nic jinou než jí dropnout. Tak první ho ten, Honten Onen hotovej. Jen. Druhej, nevadí. Proč je ten pán teď vyhýlovaný? On má možná ten perk, ne, nebyl brouknutej. Chci zametkit asi. Zajímavá otočka. Nevím, jak z jakého dobu byl najednou hýlnutý. Je možný, že se píchnul syringe. Každopádně bylo strašně divný, že byl dost rychle, já měl fakt problém ho dohnat, což je divný. Díky za hit. Tak, budeme mít další plaything. Musíme najít tu Claudetku, kam zrhla. Tam tady bouchá. Hedoune, koukej, beru to. Hejo! Dobře to zahrála, dobře, ona má mapku kam. A má Quick and Quiet, jsem neslyšel ten první volt. Logicky no, protože má addon. Bych zkusil pak ještě uhrát to nějak na ten druhý addon. Tak, teď jsem neštěstí slyšel. Tady máme basement.
No, každopádně zatím ty zničený totemy úplně nepotřebuju vzkříšovat, zatím je celkem čas ještě. Nějaký totemy koukám ještě furt hořej, to znamená, že furt někdo z nich je... někdo z nich je tento nonc. Ty vlastně mi mohl vytáhnout, co mi čekal, že bude. Úplně jsem si lekl, všimli jste si, jak jsem si fliknul ten... tou myší do strany. No, těch palet už tady ubejvá. Cíhle to. Už jsem mačkal jedničku, nevadí, další paleta míjí. No, tohle se ti úplně nepovedlo, nezvi tolik. Zatím se mi celkem daří, má to zpátku, kam, že mám zatím zničený, to tam je dva. Tři. To už by se nám podařilo naplnit komplet pentimento, to by bylo dobrý. Tady seš. Jsi vyvolkovala pryč, ty máš springboard, ty potura. Ty, já myslím, že bude kempit tu paletu. Ona musela vyvolkovat pryč, no, palety už tady došly, no, docela. Ty mi dokonce daruješ další, tak bych ještě poděkovala, no jo. Dobrá federace, dobře ty, děkuji, děkuji, děkuji převelice. Vůbec nevím, kde byla, prostě jsem máchnul do palety. Vole, to bouchá. Kolik máme to tému? 1, 2, 3, počkej, 1, 2, 3, 4. Čili jsme potřebovali pátej. Dáme ten, potřebuje někdo zničil a dáme si pentimento, co? Já myslím, že si chceš tady točit kolem toho okna. Jo, ty máš dead hard. To je nějaký tryhard tohle z toho. Je, tady je to v okno, to já nesnáším. On to okno zablokoval, vidíte? On skrz ně nemůže. Tady cvaká gen nahoře, dobré. To je háček. Šup se po rodíny. Už drhá. Budeš unhook? Třeba bude kopnout, ale nechce, aby mi ho unhooknul. Jdeme oknem. Já ho tady nechal. Nice. Nebyla to ta Claudetta, to má hedon. Nebyla to ta Claudetta. Je to ta Claudetta, no, tak čekala v nějakém lokru. Bežka. Yes, díky. Tak, mně furt chybí ten jeden totem, tady koukám bývá basement, nejsou, no není, nevadí. Tady to čokovoko. Tam mi něco bouchnul. Tady ten totem nemůžou najít, to je škoda. Ty vole, tady zavřeno. Oni mi to za chvilku odevřou, protože ten bude hotový za chvilku. Za něm nejdu, radši mám to. Pán, co tady dělá ten gen? Tam mám vysí Claudetta, vy se tady popalujete do prdele. Ty vole, já byl za něm. Jo, nestih si deadhard, dobře, dobře ty. Dostaneš moríčko, panáčku. Zaslouženě. Tady se kanou pěkně. Kloboučník. Let's go. Šedu. Nakecej, poslední to ten zničený. Dáme pentimento. Když nakopneme ten gen a pak spojíme pentimento. Držte mi balce. To už tam na mě čeká. A ho nakopnu. Jestli bych měl normálně za ní a potřebuje mi ten gen regresoval. Tak a teď postupně musíme co nejrychlejc nakopat všechny totemy. Jak to vyjde nejlíp? 1, 2, 3, 4, 5, ty prostě budu jako od sebe. No a já po tobě nejdu. Já mám na salámu. Oni jsou takhle poblíž těch genů, to znamená já začnu asi tady. Je tady tu zraníme. Teda jako se takhle nabízí Lara. Máš hezký skin, mám jak šel ten stejný, ale... A já nechci tě. Já si budu teďka pro pentimento.
Musíme být ale fast. Ale. Ty vole. Tady je nahoře. Když ho teďkon zašlápnu, než mi zničí nějaký totem, tak jsem vyhrál. Jo! Dobrý, full pentimento, teď už to nezašlápnou. Má ten sprint vlastně. Nevadí, jdem si po tý... Šlo tady nahoru. Máme full pentimento, on nám, sice nám to asi nezaručí výhru, ale... Aspoň jsme se snažili. Oni budou mít teď pomalejší všechno, healování... Ty vole, tady je to ještě dokonce tady ta. Ej, máš finesse, ok. Finéze! Jsi měl zůstat u té palety, tam bys vydržela díl. Tak všichni tři jsou zranění. Tak a já se teď jdu po šefu a gen. Jeden je tady. Musím se vrátit tam k tomu. Trošku je potrápíme, no. Tady regresujem. A tam to je ten nahoře. Ty jo, daleko jsou geny, že ne? Nazdar. Jak jdu. Sestři, sestři, sestři! To ten nahoře, to cvaká. Cvaká hodně. Problém je v tom, že máte 30% pomalejší opravování, takže mám času, habaku. Uskáče, uskáče. Já to musím říct nakopnout, nemůžu to nechat neregresovat, to by bylo špatný. A nevšel jsem si, jestli to byla ta klodeta zase, kurde. Jo, byla to ta klodeta. Už je dead nebo není dead? Je dead. Ha! To máš za ty hedony, hajzliku. Škoda, že do toho moríčka nezakomponovali nějakým způsobem ty hadice. Jo, to jste našli ještě paletu. Klasický triček, double back. Zarina možná zdrhne. Ty vole, to je mi ctí zabít Laru Croftovou. Nejsilnější ever a já ji stejně dostal. Jak vidíte, neslaguju. Kdo najde heč, vyhrál. Je! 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 Nice try. GG, well played. Snažili se, snažili se. Ty vole, tak to byla clean game. Majstrštyk. A tady je jejich buildíček, co pak měli hezkýho.